doufám, že teďka s tím nikdo nepřijde odjet. Co? Aha. Ne. To nevadí, lidi tam nejsou vidět, to je záři těch světel. Já jsem jdu stopnout, nebudu tam vidět teda. Silueta. To nevím. Já jdu, drž. A kde se ta mačka? Nikde, to je video. Natoč to, dej to ruku pryč. Tak. Tak dělej, no. Nic není vidět. No pojď. Oh.